Tak jo. Jsme zpátky. Máme 500 nábojů. Ty vole, to jede rychle docela. Já nabijem. 50. Dej nějaký cheat. Jo, dej cheat, tamto. No nic tak. Jo. Ne, co jsi ukazoval pořád. Životy. Jo? A to už, jo. Já. Máš tam ještě něco? Ty vole, já to mám tam i ten. Hovňák. Ty vole. Dobrý, počkej, já jsem tam. I Ne, já mám to. vidíš, a máš pumpovací brokovnici. Jo, to vím. Jo. Tyhle musí jít do poldu, ne? Vem si to tam snad. 500 už máš. Ty vole, pardon. Co jsi dělal? No co asi budu se. To děláš. Koukej, jak jsem tam viděl. Hele, tamhle je další. To není. Vidíš, není. Je, má tam snad. Ale v tom v autě mají kolty a takový. Hele, mám 1000. Hm. Mám 1000. Tak jdi do sály. A to ukáže v sále baru. No 2000, ještě 1000 potřebuješ. Uvidíme se u příštího kola. Ahoj.